Věci, co mě serou, tak o nich mluvit budu. Ne, le? Dolár. Dolár. Ty vole, žádnou francouzskou nezbalíš, kámo. A kolik stojí tvůj beat? Radši podpořím nějaký mladý talent a dám, ten beat mu dám prostě, jako, než na tom mám peníze z jiných věcí, než abych musel brát beaty, a nechci to měnit vlastně. A za 100 000 bys dal na nějakým šíhajícím. No dlužíš mi prostě balík, vole. Nechápu to, že v Česku není respekt od skuleru. Víš, vole, vykouřit Papa Oriho, vole, líbat mu ruku a pak něco říkej. Já si umím ze sebe udělat prdel, tak vole, co, tak jsem, vole, 170 cm poru dosák z Brna, vole, tak co mi zbývá? Čau, zdraví vás po kratší pauze Maty z honosného sídla DJ Viche. Máme to spolu i Maniaka a jdem si povídat o jejich nové desce. Čau. Ty začátky rozhovoru jsou vždycky nejhorší. Tak kdo přišel s nápadem na album jako první? Album jsem řekl já, ale potřeba říct, že Máňa navrhl IPčko, že uděláme spolu. Spolupráci. Pár tracků. Já jsem přiběhl s IPčkem, no. A jaký má koncept to album? Koncept je podle názvu Černý kůň. To je koncept té desky. A kdo z vás je černý a kdo je kůň? Já jsem Černý kůň. A proč přesně to teda takhle pojmenovaný? Tam to nějak... Ptáš se, proč se to album tak jmenuje? Jo. Černý kůň je výraz nejčastěji používaný ve sportech, o nějakých týmech nebo jednotlivcích, co už jakoby jsou nějakým způsobem zaběhlí. Lidi znají jejich kvality, ale nemají je za favority. Ale za určitých okolností to můžou všechno rozmrdat. A ty se tak cítíš? Jo. Super. Jakože prostě... Říkat, že jsem nějaký úplný outsider nebo tak, to je blbost, jako já mám prostě tvrdou fanbase, funguju už roky, takže říkat úplně jako nějaký outsider nebo tak, to ne. A myslím si, že někteří lidi ještě potřebují přesně tuhle desku, Černý kůň. Aby pochopili, kde je tady správná kvalita. Jo. A jak probíhala vaše pracovní flow při tvorbě? Hele, v začátku jsme točili víkendy, převážně. Jura vždycky přijel na nějaký třeba meeting, co měl schůzku v Praze, zavolal mi, nedám mesečku, říkám, jasně, doraž. Koupil jsem nějaký vínka, dali jsme vždycky tak jako takový příjemný večírek pracovní. A takhle probíhalo pár víkendů, až vlastně jsem tam nakoupil materiál. No, pak ke konci už jezdili přes týden teda. Musel. Pracovní dny. Přes noc, přes den, přes týden. No, začínali jsme noci, teda noční šichty a pak přes den, no. A něco, co jste se při tvorbě navzájem od sebe naučili? Já učím Maniaka česky. Já tě učím brněnsky, vole. Maniak si taky naučil řídit, tyhle, pěkně na D1. Ty měl bez vodidlech hlavně. Co ti ta hudba všechno dá, co? No. Hele, jako za mě Máňa byl dobrý v nějaký momenty, kdy vypíchl prostě nějaký v pasáže flow, co ho bavili, což předtím producers, s kterýma jsem dělal ve studiu, nedělali. A řekl, tak pojďme tohle prostě zvýraznit, jo, nebo tady nechoď na první dobu, tady pojď na druhou, ať se změní ta flow. Třeba Vodka Kaviár, jak tady Vítek z mýho oblíbeného podcastu, tady sedí, ho nikdo neuvidí, jak říkal, že to je jeho oblíbený track, tak vlastně Vodka Kaviár, tam já jsem šel na první dobu a ty jsi mi řekl... V tom refrénu, jo? Ne, bang, Máně tohle nečekali, že? Jasně. Takhle to zní teď, jenomže původně to bylo Máňo, tohle nečekali, že na první dobu. A ty jsi mi řekl, ať jdu po první době. Jasně, to už nepamatuju. A to zní krutě, jako, že takový, víš, takový menší upgradey, kdy mě prostě nasměroval, aby výsledek sloky a tak byl lepší. Takže něco, co by si třeba ani ty sám nevšiml. No, udělal bych to, já bych šel na první, takže třeba tady v tomhle tracku a tak, že... Ale on se nikdy nenasral a vždycky fakt jako snažil se mi víc vstříc, což bylo fajn. Ne, tak jako mě to baví, když prostě, vole, děláš do studiu s někým a... Ta interakce byla velice jako v pořádku. No. A já si myslím, že asi s beatama, ne? Trošku jsem, vole, tě nasměroval taky jako... Taky dost, no. Možná asi víc, vole, než já s tebe, než s repama. Jakože jsi radil při tvorbě beatů, většově. No. Jo. No, tady je nutný říct, že my jsme to dělali fakt jako spolu, tu desku. Jakože jsme fakt seděli nad těma beatama, než bych mu jako diktoval, vole, bloukal mu ta melodie, hej, udělej to takhle, to ne. Ale prostě nějak jsem mu popisoval ten mood, on ten mu nějak dělal, nějaký BPM jsme si říkali, že jo. Náladu nějakou, no, si říkal mood. No, že to pak Mája řekl, tady prostě něco zahraju, tady pojďme samplovat. Jo, že prostě to nebylo suchý posílání. Tady máš na e-mailu pack a já pak, jo dobrý, tak jsem do toho napsal 16, jo. Tady ti na e-mailu poslám 16, jak to tam prdní, vidíme se za měsíc, vole, udělej to. Takže to prostě celý vznikalo takhle jako společná. Tyba, já si myslím, že fakt. Na místě, no, všechno, no, komplet. No. To je rozet. 2 beaty jsme poslal třeba? 2 beaty je jediný, co jsem dělal jako předem jinak, takže 12 beatů vzniklo fakt normálně, jako na místě, od píky. Fakt tolik? Plně. Myslíš si, že fakt jo? Okay. Tarantino to jsem ti posílal a Skills a zbytek jsme dělali. Tarantina jsme dělali, kámo. Teda Tarantina toho, Gucci Mane. Gucci Mane. To jsem ti posílal, když jsem dělal beaty, vole, tady na kopci před venku. Yes! V únoru, ale zbytek jsme dělali tady na místě, ty vole. Takže fakt jenom 2 beaty udělal, zbytek jsme udělali spolu tady. A třeba Tarantina jsme dělali, že jsem, kolik tam máš vinilů? 4000 asi. Ze 4000 vinilů jsem vybral 5. A jeden byl od Duke Ellingtona. Na mátkou, jakože poslepu, ne? Kámo, já to všechno znám, já jsem slyšel 2krát všechny ty vinily. Nechtěl to dělat. A první vinil vytáhl, ty vole, bum, bum, Tarantino. No, sice se to moc nechytlo, ale to už je bez druhá. Vole. Od Duke Ellingtona, vlastně Young Tak o něm mluví, říkám, Duke Ellington, o tom mluví Young Tak pojďme to udělat. A udělal sample a máme to. Jo. Máme Tarantina. Nice. To nevím, jenom seriál Duke Ellington jsem teď koukal, jak animovaný, je tam jak duch. Říkám to o pornu. Teda ještě se musím zeptat, jak probíhá tvorba beatu na kopci v únoru, jestli můžu. Já jsem si koupil takový MPCčku, který vlastně na baterku a má svůj depráček a byl jsem natěšený prostě, že si ho vemu a prostě mě dělat někam do lesa. Jo. A bylo nějaký pěkný počasí, takže jsem ho vzal a šel jsem si na kopec, prostě vzal jsem si židličku, svačinu, kafe, no já jsem si uvařil vodu a dělal jsem asi 3 hodiny beaty na kopci na takovým výhledu, jako koukal jsem na řeku a na stromy. A tam zní Gucci Mane a Skills. Tohle, kdyby slyšel Gucci Mane, že skoukal na řeku na stromě. Já myslím, že jsi byl někde v Atlantě v 10:17. No a v čem jste se při tvorbě nejvíc shodli a co naopak jako vyvolávalo nějaké další diskuze, případně hádky? V čem jsme se shodli? No tak takový ty hlavní témata s tím přišel Jura vždycky a shodli jsme se na... Jako na soundu celkově. Na soundu, jako, no, vždycky jakože... To nějak to... Jako potřebujeme... To šlo celý tak organicky, jakože ani vlastně jako... To jsme nepotřebovali shodnout, to bylo fakt takové jako... Právě, že to jako taky přemýšlím. Přirozený, jako víš, jako právě že jsme... Neumím vyjmenovat, na čem jsme se shodli, to prostě jako šlo, prostě jsme dělali album, prostě to šlo, dělali jsme tracky, přibývali. Některý jsme upgradeovali, něco jsme nahráli hned, něco jsme změnili, ale jako to nebylo, že bychom se na tom potřebovali shodávat, to tak prostě bylo. Ale na čem jsme si nejvíc neshodli, byl Černý kůň, beat, největší podat, kde já jsem furt otravoval, furt do nekonečna. Máňo, předělej kick, předělej basu, Máňo, udělej tady, dej tohle víc nálad, že fakt normálně z těch 14 beatů, 13 bylo úplně, že jsem Nikdy nic. Všechno. A tady mu furt něco nevonilo, ty vole, já už jsem z toho byl hotový. A on už úplně ze mě, kámo, tekl. On už, kámo, já už nevím, co s tím, nevím, co po mně chceš, nevím. Ale nakonec jsme to upgradeli a ještě tu sloku, že jsem předepoval tu první. A to byl podle mě fakt jako jediný zásek. Jako z těch 14 ale zbytečný podle mě, že vlastně... Tak kámo, ta to byla tvoje nějaká... se nezadnel zase, vole. Přišlo ti, že třeba kvůli tomu, že to má vlastně stejný ten track název, jak ta deska, že tam je takový největší spotlight na to, nebo? Myslíš, že hele, to si nemyslím, já jsem fakt jako... Prostě cítil, že moje první sloka není zarepovaná tak, jak bych chtěl. Ona je přehraná, teďka asi fakt myslím, že jako je lepší. Ale ne celá, ne, jenom si přehrával kousek, tak půlku třeba. No. Kromě toho bridge, že jsem to přehrál celý. A začátku ne, myslím. Začátek jo. Ale prostě víš, ten nástup jakoby... Jak nastup... To je takový uvolněnější, to by šlo o ten drop potom. No, tam. O ten drop. Prostě jsem chtěl, aby to... Bang! Jo. Takže to se podle mě zlepšilo, a jako to byl jediný zásek, kdy jako... furt se otravovalo. To dělají všechno. A jinak všechno... Jo. Tak jestli jste teda teď řekl nějaký největší zásek, tak co naopak byla nějaká třeba nejvtipnější story, co se vám stala při nahrávání? Nejvtipnější, všechno bylo vtipný. Nejvtipnější, kámo, nevím, jako, mně přijde nejtvrdší jako moment pro mě nahrávání bylo, když jsem nahrával Noční tip v bootu, položil jsem tam nějaký jako první bars a ty jsi prostě řekl, já nevím, no, ten beat mě nebaví a začal hrát prostě tu. A udělal jsem remix během 2 minut. Během 2 minut prostě najednou nová a opět krutá a dal tomu takovou jako úplně takový atmotemný, úplně jako tvrdý, udělal fakt jako z toho prostě. A pak si vyřval hlas během druhé sloky, vole. Ty vole, pak jsem si úplně zneškodnil hlas během druhé sloky. Jakože fakt mu křuplo normálně. Fakt jo. Já jsem mluvil, že... Ale co bylo jako veselá storka, celý to bylo takový jako funny, vole. Tady střídali i hosti a byla dobrá nálada. A vyloženě, co si třeba vzpomenem v průběhu rozhovoru, ještě zmíníme, jo. Ale... jo. Jsem se chtěl ještě zeptat, jestli třeba ten skit je založený nějaký reálný, co se dělo mezi vámi, jako hádky kvůli jazyku, nebo jestli to čistě prdel jenom. Hele, já se k tomu chci vyjádřit. Hele, tak jako Máňa... Původně to bylo, že jsme to nahrávali a já jsem to fakt stopnul, říkám, kámo ne, a ty, no to je na píču, serem na to. A zůstalo to v počítači, já jsem to pouštěl potom nějak jako za týden, říkám, hele, vlastně to je docela vtipný, pojďme to nějak jako udělat. A mezi tím jsem ho furt opravoval s tím brněnským nářečím, tak jsme to tak jako spojili tady ty dva nápady dohromady. To udělali jsme z toho tady tu srandičku. To byl vlastně náš jako konflikt, vole, nekonflikt při nahrání desky. Jo. Já totiž říkám chcu a on to vždycky opraví na chci. Jo, a to je, jako já z toho mám prdel, on z toho má prdel. A vlastně potřeba říct, že my jsme první Brňák a Pražák, co dělají celou společnou desku. Pozor. Právě jsme zničili veškerý hejt mezi Brnem a Prahou oficiálně. To asi ne teda, ale... ale jo, takže jsme jeli prostě jokes. Jasně. Ze chcu a udělali jsme prostě na to skit a že to ještě víc odráží. Zvýrazňuje fakt, tady tenhle fakt, že Brňák a Pražák spolu dělají desku a vlastně je to úplně jedno a můžeš to udělat prdel. Ale kámo, ty mluvíš dobře brněnsky. Dej to normálně, dej brněnštině, dej celý rozhovor. Špílá svůj. Dělej, vole. Jaký je váš nejoblíbenější adlib na desce? Máte nějaký svý oblíbený? Jo. Adlib z té desky? Já nesnáším adliby, já jsem úplně prudil za to, protože on furt adliby. Říkám, kámo, to je zbytečný, tam to akorát dělá bordel v tom. No, kámo, vodka. Já to musím čistit potom, víš, a teď každý adlib má jinou hlasitost. Jeden je slabý, jeden je vysoký, teď to promazáváš, teď on chce po mně. Pak si jako zpětně tenhle vymáš, tenhle dej míň, tenhle dej víc, tenhle přidej. Znám přijde, že Jura je docela expert na adliby. Takže on je expert na adliby, ale já je teda jako úplně nesnáším. No, nebo mě nevadí potom, jako když je slyším po tom finálním produktu, ale jako z nějakého jako technického, aranžerského hlediska mě to nebaví se v tom vyplat. Jasně, rozumím. Hele, můj oblíbený je prostě na vodce kaviár. Sklink, let, jdeme dělat. To není v čem je teď, ale. A ještě... No, asi fakt tohle. Musí být wow, jak jste použili ten Mikýřův sound tam, že jo? Jasně. Nebo on ho namluvil tady přímo. Jo? Super. Ale on tam tak jako zaniká trošku, poznal. Jo. Je tam, jsme vlastně pod sebou, no. Dva. Takže Mikýř je fakt na fitu, refrénu. A fungují v dnešní době ještě fyzický nosiče? Jaký třeba plánujete nebo předpokládáte prodeje desky podle svých nějakých zkušeností minulých, dejme tomu? Kámo, za mě jako to umírá prostě. Obecně, jako všem. Jenom na Slovensku to podle mě furt jede, ale taky už to asi trochu. Jde to dolů určitě ty prodeje, no, ale ještě dá se furt prodat nějaký stovky, tisíce, dejme tomu. Záleží, to jsou taky ty sběratelé nebo vášnivci, kteří k tomu nějaký vztah a prostě si to koupí už jenom jako z nějaký setrvačnosti. Jo, já to mám rád docela, teda CDčka nazbírám, ale líbí se mi to, máš tam ty fotky, že jo, můžeš se na to podívat, vypadá to pěkně. Jakože třeba v Americe, nebo kam, víš, co jsem viděl, víš, co je halus, třeba Caris, obrovský jméno z Francie, tak oni jako výčty prodejů, jo, jakože kolik je přepočtu ekvivalent jako digitálních, jako nosičů prodaných a fyzických. A měl tam úplně nějaký strašně malý číslo, že prodal jako fyzických třeba 3000. Francouz, jakože jedno z největších měl. Jako teď někdy, jo. Teď, no. Že třeba jako to chcípá úplně všude. Jo, celosvětové tak jde. Celosvětové. Že to, co Slováci podle mě jako prodávají víc nosičů než třeba Němci nebo Francouzi, to je halus. Jako. A vinily podle mě jedou a CDčka, si to kupte samozřejmě všichni. Sběratelský shit. CDčko je pro mě takový symbol, spíš, že jsme to udělali. Někdo už to ani nedělá, jako ve světě, ale... co je ta budoucnost, takže jenom jako spíš ty Spotify a podobně digitální nosiče. Jo. Jasně. Spotify and shit. Jasný. And business. A jak probíhá trénink na společný koncerty? Probíhá trénink na společný koncerty? Včera jsme měli mít zkoušku a museli jsme tady podepisovat CDčka, takže jsme měli zatím jenom jednu zkoušku, takže... Hele, ale měli jsme už koncert jeden. A už to jako vypadalo místama, že to fakt máme natrénovaný. Jo. Máňa za mě má strašný cit. On je koncertní DJ. To jsem byl jako strašně pohodlně se mi s ním hrálo. Ukážu, ať vypne, tak to vypne na konci čtyřky, do toho ještě vole, víš, jede nějaký kác. To dokáže vycítit. Jo, to budeme pimpit, jakože koncerty u mě osobně jsou věc, na kterou kladu hodně velký důraz. Jako to, že jsme nedali trénink, neznamená, že na to sereme. Já jedu jako half playback jenom na refrénech, jo, což znamená, abych vysvětlil, že jenom potichu refrén, aby se, přes který stejně krepuju, jenom aby se oddělala sloka od refrénu, ne, že tam jako prostě si jenom adlibuju, hypuju vlastní track a sloky jedu prostě fakt čistý. Já si zakládám na tom, aby když člověk přijde na můj koncert, aby fakt viděl toho interpreta live, než že tam vole nějaký blbeček poskakuje a do svých vlastních tracků si dělá hypemana. Jako Jura je zvíře hrozný, viděl to někdy na Takže dobrý, jako tréninky ještě neproběhly pořádně, jako trénink byl první koncert a už ten se povedl teda jako hovado. A určitě to jako napilujeme, naskillujeme, já si fakt jako na koncertech zakládám, to bude úplně, ještě s Máňovejma Skills obecně, tak kámo. Teď to rozklíme, no. The real. Tak to se moc těšíme. A je vič party zvíře a jde s Maniakem na afterku, nebo ho nechá a jde domů za kočkou? Ještě jsme neměli koncerty, pak dáme další rozhovor, ti řeknu. A já už jako, já jako nejsem úplně, že lítám všude po afterkách jako hovado a tak. Já si chci usadit, jak jsem tady viděl bublinu, tak já si chci koupit kočku. Chci, super. Jak jsem viděl barák, si chci koupit barák. Jako, já už netoužím dejít všude furt, jako někde, jak říkám, že... Uvidíme no, na podzim, ale dokážu se urvat jinak taky. Urvem se. Tak to se vás těšíme. Někdy víc jak Jura, myslím teda, ne? To koukali, tyhle. To ještě otázku na většinu. Z čeho ses inspiroval při tvorbě beatu na rap a kaviár? Vodka kaviár teda. Kámo, my jsme chtěli nějaký jako... Je tam hodně baví ten orientální nádech takový, co to má, co to je přesně? Že moje devíza jsou vokál samply a Jura vlastně jako napůl, jak má ruský kořeny, říkám, tyhle, tam by se hodil nějaký ruský vokálek, tak jsem si na YouTube vygooglil jako Russian girl singing nebo něco takového. Jo. A vyjel mi video ukrajinská holka s babičkou. Babuška. Jak zpívají duety. A teď ono to má třeba 10 minut to video a zpívají lidové písničky. Je jich tam asi 5. Tak jsme to projeli celý a říkám, tam mě chytla tady ta pasáž, tak jsem ji vysamploval. Většinou jsem to nějak zrychlil, nevím už. Mě to jako úplně hypnotizuje, když to poslouchám, hrozně mě to baví. Kámo, to chci vypíchnout, že jakoby devíza Máni, proč je jako nadčasovej, jakože furt sleduješ scénu a tak, ale devíza má ani ten vokál sample, že ty víš, co z toho vyndat. Jo. Jako, nevím, to mě, já to cítím, to mě musí hned hitnout jako vlastně 2 takty jenom a jedeš. Tak to je prostě vokál sample dělá miliarda lidí, ale vědět, jaký si vytáhnout a jak ho použít, to je podle mě fakt jako devíza má ani před 10 lety a i teďka. Jo? Takže to jsou fakt vytažený 2 sekundy z 10 minut. Wow. Třeba, yes. Jako, no. Shoutout, když nevíš, jak udělat hit. Zavolej bábušce Bovičovi. Jako velký shoutout za mě, fakt jako výborný beat. Yes, díky. A podle čeho jste se vybírali spolupráce na desku? Tak jako napadali nás nějaký lidi, co buď se hodí do toho tracku, třeba Problems, to bylo úplně jasný. To byly úplně... PSH museli být úplně. To bylo úplně, že PSH shit. 7x3 byl taky vesměs jako jasný, protože jsme chtěli nějakýho zpěváka, máme k Štěpánovi blízko, navíc z Big Bossu. S Dámem jsme prostě dali... Si. Zdávno jsme prostě dali nějaké příjemné večírky s vodkou a kaviárem, tak se mi tam taky hodil. Rozumím. A Mikýř prostě... Mikýř byl od Jury, já jsem ho neznal. Jako na úžasnou pouť jako internetem, nebo na ten track, prostě kdo jiný, ten to úplně dokreslil, že mě už dlouhodobě srali nějaké věci, co se tady dějou. A já o tom nebudu točit 24 storyček každý den na Instagram a fňukat tam. Občas si z toho teda dělám prdel na Twitteru a tak, ale nebudu to prostě jako, ne. Tak jsem to narval do jednoho tracku, Poslal jsem to a přemýšlel jsem právě jako jak to pojmenovat, co a vlastně mi napadlo, že tady Lord Mikýř, který jako sleduju, shoutout, úžasná pouť internetem, shoutout i Baronovi, protože jsme vlastně i na to udělali jako klip, který to je úplně, že čest pro mě vlastně. Koukal jsem, šílenost. Je to fakt čest pro mě, že mám takový klip od kluků. A prostě to celý, víš, do sebe zapadlo. Původně tam jako neměl být Martin, ale vlastně to si úplně vyžadovalo tohle. Yep. Tak jsem rád, že prostě je otevřený i trošku odbočit a udělal tohle. Jako byl trošku, že to už je na něj možná moc tvrdý. Já říkám, kámo, to je v pohodě. Trochu já tam potřebuji od tebe. A lidi jako pochopí, že to není, že ten text ty jsi nepsal mě. Jako my se shodneme v podstatě na tom, o čem to je. Jasně. Prakticky ve 100%, nebo nechci mluvit za ně, prostě jako shodneme. Ale bylo to možná jen trochu, víš, jako tvrdý a tak, jako, ale cením, že takhle jako do toho naskočil, nebál se toho prostě a čk, wow, vlastně jste mým prdele. No, ty na tom vašem společném tracku vlastně jmenuješ dost jmen. Nějaký tam jsou, že? Očekáváš nějakou odezvu? Hele, jako nějaká už proběhla včera, taková jako sympatická, jenom pokecíček. Jenom takový četíček. A jako nevím. S kým, prozrať. Hele, to jako asi, ne? Jo, jako ne. Nemá úplně jako cenu tady rozpitovat fakt jako každý detail v tomhle. A jako nevím, nevím, jako uvidíme. Jsem tady musel krotit Juru včera, že byl trošku nastartovaný. Jsem musel krotit Juru, že byl trošku nastartovaný. Ne, byl úplně všechno na pohodičku. Bez trička letí ven prostě. Ne, já nejsem jako nějaký konfliktní. Jasně. Tak, jako, nebo takhle jako nepotřebuji jako někomu okamžitě skákat jako kopačky na solár, takhle to myslím, jo, že věci, co mě serou, tak o nich mluvit budu, jo. Reakce, nevím, ať jsou jako, ať mi dělají promo, ať jsou reakce, ať konečně promujou něco jako dobrýho. Těšíme se na to. A kdo je Mikýřův nejoblíbenější rapper? Ty vole, víš, že jsme se o tom bavili. Jo? A kámo, jako řekl, že není úplně, že fakt jako jede český rap, že by to poslouchal od rána do večera na nevypadá. Spotify. Co? Nevypadá na to. Jako respektuje starou školu, jeho oblíbený rapper jako já, pak dlouho nikdo. Ale ne, reálně jsme si pouštěli to Tylera Dardena u toho, jak jsme dodělávali jako ten klip. Fakt jo. Jo, týpek Manolič. Shoutout Mikýřu za Tylera Dardena. Wow. No, mě dost překvapila i ten francouzský track Les Dollars. Le Dollar. Ne, pojď, jedem. Le Dollar. Ne, Le? Dollar. Ty vole, žádnou francouzskou nezbalíš, kámo. No, jak tomuhle vlastně vůbec došlo? Já už jsem tohle měl hotový, napsaný předtím. To je jako jedna z mála věcí, co jako za mě nebyla moc textově z mé strany, protože já jsem tady hodně dělal lyrics, nebo přišel jsem občas něčím napsaným, ale já jsem třeba dělal schválně to, že jsem si napsal 12 a 4 jsem chtěl dopsat tady, abych chytl jako ten vibe. A zrovna tohle jsem měl už celý napsaný, abych to nezvládl napsat tady, teda ten francouzský track. To musím rovnou říct, že jako já nejsem žádný francouzský rapper. A vzniklo to prostě tak, že jsem žil 2 roky ve Francii, miluju francouzský rap a chtěl jsem udělat francouzskou věc a konečně se mi povedlo za mě udělat něco, co jako není debilní. Za co se postavíš? Za co se jako postavím, že to je, nejsem Francouz, ale je to podle mě dobrý francouzský bank, nebo co myslíš? Já za mě super, jako, já tomu nerozumím teda, ale sám to má skvělej. Ale nevíš, jako, že prostě nezní mě to jako trapně a bude se to třeba snažit jako pušovat do Francie trošku, aby tam něco to tam zkusíme jako trošku lupnout, uvidíme. A ještě, že, jak jsem řekl, čekej nečekaný. Tak to prostě jako od té doby se jede, jako od té doby se jede překvapení, jako věc s Mikýřem, že jo, deska tady s Máňou. A le morceau français. A o čem je ten track asi? O dolarek hádám, o keši? Takové jako, to je reprezentační punchlineovka. Comme Puškin, moi je prends et non les coups de gants, jako Puškin beru a dávám rány rukavicí, protože Puškin umřel při souboji pistolním, když žádal o satisfakci. Wow. Co tam je ta Coca-Cola v refrénu? Ola, ola, sabibi con Coca-Cola, ola, ola, hasli se jak Coca-Cola. Což vzhledem k tomu, co udělal Cristiano Ronaldo teďka na Euro, vole, bych to asi ještě přehrál na Spotify, musím to předělat na jiný to. No a tu desku končí docela tvrdá věc s legendami, Orionem a Indym. Kdo poslal první sloku a na koho se čekalo, nebo jak to vůbec k tomu došlo, k této krásné. Jsme nahrávali tady, měli jsme takový večírek, lehkej, a přišel Indy, přišel Orion. Jura nahrál text, mezi tím psal Orion, přišel Orion do bootu, nahrál Orion a jednou se tam objevil Indy. Má napsanou 16. To byl velice neuvěřitelný moment. Let's go! Nahrál sloku, pak jako měl tam, chtěl to přenahrát, nahrál druhou verzi, třetí verzi, říkám káma, to ne, na to ser, nech tu první, úplně skvělá. Takže to bylo úplně spontánní, my jsme o tom nevěděli vůbec. To byla halus, já jsem měl fakt dojem, že sedím s nějakýma prostě young boys a všichni se střídají prostě v bootu a nahrávají sloky, ale přitom to byly Indy a Orion. Orion, u toho bys to čekal, on to udělá občas. Orion je skvělý na to udělat úplně geniální věc a úplně věc, o které si říká, kámo, fakt to myslíš vážně. Jasně, to je úplně na něm vlastně skvělý, jak on umí vždycky překlapit. Ale on to ani nepsal ve studiu, my jsme nahrávali vlastně, on slyšel jenom jakoby sem, takhle ten beat, víš, jako nějak, jako skrz dveře. A napsal si tady 16. Potají, vole. Shoutout Andre. Zajím Indyho. Doufám, že se objeví na koncertě někdy. To dáme, no. To potom access určitě to dáme minimálně. Yes. 100%. Takže ty jsi vlastně oproti Maniakovi a nějakým všem, dejme tomu, trendy jménům hodně starší. O hodně. Nebo? Jsem neslyšel. Starší. Dává ti to nadhled nějaký, nebo se cítíš být... nebo, stará kunda. Nebo cítíš ten tlak na to, jako být... furt relevantní, dejme tomu, se nerozumíš? No spíš než tlak, tak vůči třeba fanouškům je tam takový ten clash, že jo, furt jako, že moje ortodoxní fanoušci stejné věkové kategorie a pak... Tak to on taky už není jako úplně nejmladší, on je tak jako mezi, takže my máme fakt jako zásah nějakých jako fakt 3 až 2, 3 generací. Jo. Takže ten clash tam samozřejmě furt probíhá, že jo, jakože... Mladí jako chtějí slyšet něco, starý chtějí slyšet něco, takže to je takový boj furt věčnej asi. Samozřejmě, že s tím, že nad tím přemýšlím, tak to asi nejde jinak, ale... A pak věkově vůči Jurovi mám takový jako fotrovský občas tendence vůči němu. Když třeba tady hodí mokrý ručník na podlahu, říkám Jura, prosím tě, tady ho pověz, nebo nesprchuj se 15 minut, stačí ti 5 minut, nebo tu skleničku si uklid tady do řezu, hledíš, rozumím. Mně vždycky chyběl táta, kámo, děkuju. Takže máme takový fotrovský vztah až jako k němu, dá se říct. Já jsem si říkal, když jsem dělal ten dokument, jestli tam něco takového probíhalo právě. Jo, já ho tady peskuju občas, vej. Dostávám kartáče nějaký, A kartáčky, jo. Kartáčky. Čím se tě získal, že s ním vlastně se rozhodl vytvořit desku? Hele, tak my jsme, jo, tak jsme udělali už nějakých 4-5 tracků předtím na jeho projekty, na moje projekty. To bylo fakt spontánní, takový to přišlo naraz, to nebylo nějak, jako, že jsme to kalkulovali, nebo že jsme na něm dlouhodobě přemýšleli, to prostě bylo fakt, jsme tady se jako popíjeli víno ve studiu a se stalo prostě, ty sešky byly fakt, jako se staly pravidelnýma docela, že vždycky, když přijel Jura do Prahy, jak už jsem zmiňoval. Hele, a já si ani myslím, že kdyby... Když jsem získal, tak že je dobrý prostě, že jo, jako... Černý kůň. Je pro mě jako jeden z nejlepších punchlinistů, punchline dneska neexistuje, raperů, jak to má nejlepší punchline podle mě v Česku a má krutou flow, prostě má strašně moc poloh, jako dokáže nasekat 10 flow do jednoho tracku. A co málo lidí ví, tak je skvělý freestyler, jako on je schopný. Já jsem slyšel tady ráno v půl hodiny repovat normálně, jako v kuse, fakt. Jenom mu tak nadozveš témata a on jede, jako, takže to málo lidí ví. A doufám, že takový ty boomeři ho někde uslyší, jako. A ještě na pódiu, tady je skvělý, musím říct, že je jeden z nejlepších na pódiu. Zvíře prostě, hotový zvíře. No. Vyzývám Resta na freestyle battle. Ne, nevyzývám. Příjemný poslouchat takovýhle komplimenty od větší asi, co? Je to hezký. Já budu citovat. Baví mě, že jsou v tom umrdávky dementní a pak promyšlené věci s hloubkou a message. Ano. Co je to dementní umrdávka? Dementní umrdávka je track typu bolí mě hlava track. Nebo pokoj. Jo, že jdeš... Tupina, tomu říkám tupina. Tupota. Říkám třeba bár z dementní umrdávky. Jsem nemocnej zmrt, mám rád rychlej mrt. Jsem tě škrt, protože jsi škrt. jo, to je takový, co jde z tebe v nějaký moment a jako třeba některý rapeři by se cenzurovali a řekli si, já se takhle nechci prezentovat. Někdo se chce prezentovat, že je jakoby furt v nějakým filozofickým zamyšlení nad něčím, což je OK, když chce, ale já ne. Já prostě s tebou můžu sedět a diskutovat nad smyslem života, sociálních problémech, celosvětových, nad klimatickými změnami. Ano, můžeme si fakt jako dát hluboký pokec, pokecíček, ale zároveň můžeme prostě sedět někde v klubu na drinku a chovat se jak úplný hovada, což podle mě dělají všichni. A i ty lidi, co to kritizují, tak to dělají a mají jako problém, že to jako ukazuješ. Takže já říkám, já už jsem to říkal s tebou v rozhovoru dřív, že jo, že felím přes hudbu. A když felíš s někým, tak prostě zažíváte seriózní momenty, hluboký, a zažíváte úplně jako demence IQ 47, úplně jako, úplně přesně, jak jsme dali ještě na začátek toho tracku, že rapuješ prostě zádama k mikrofonu, že úplně jako, já to mám doufal ještě na harmoniku. Přesně, úplně idiocie, jako prostě. Tupina, vole, prostě no. Jo. Milujeme tupotu, vole, prostě jako, že. Demence, no. No a naopak teda, co je nějaká tvoje oblíbená message z toho alba, když jsou tam tyhle ty umrdávky a pak jako nějaký hlubší věci? Asi follow track, tyvo, jako jo, no, follow, jako. A Problems. Jo, jako vážnější taky lehce. Problems, jasně, jo. I vlastně ta úžasná pouť internetem. I vlastně jako ten Černý kůň, to má jako zase message, to nevypráví úplně jako o nějakých problémech, to vypráví zase jako nějak můj příběh toho Černého koně. Jo. Když i to má nějakou hloubku, i když je to jako vlastně represent banger, takže tak, no a určitě jako největší message follow, no. Follow, úžasná pouť, Problem. Jasně. No a dřív se na ty desky čekalo roky, ale vlastně ty si před pár měsícema vydal EPčko a teď přichází deska. Cítíš nějaký jako tlak, že potřebuješ furt fanouškům dávat něco nového, nebo to je spíš tím, že máš teď v karanténě nebo v koroně furt, dejme tomu nějaký držící čas? Hele, já bych sám už asi nevydal tak rychle něco, ale tím zase opět se vracíme k tomu, jak jsme se scházeli. Jo. Udělali jsme vlastně jednu věc na IPčko. Sibíř? Yes, Sibíř. To vyšlo v prosinci, ti to vyšlo? Nebo? V prosinci, no. Takže tam jako byl zárodek té práce na desce. A pak prostě, jak říká Máňa, se prodloužily ty sešky, najednou to byla deska a vlastně IPčko já jsem trénoval. IPčko to byl takový trénink. Příprava. No přesně, tam jako nějaký triky byly starší, jako rozvívačka prostě IPčko jako. Jo, jsou tam taky dobrý tracky a tak, ale album je pro mě mnohem hodnotnější, mnohem fakt jako, a je to líp prostě napsaný, je to propracovanější, jo, je to fakt, že Černý kůň. Chápu úplně. A v čem byla spolupráce s Maniakem jiná oproti třeba ostatním artistům? No určitě jsme to dělali tady ve studiu, bylo to fakt organický. Já jsem zvyklý takhle, 95% beatů dělat sám, pak to zabalit do nějakého beatpacku a to poslat prostě normálně přes e-mail, přes Dropbox někomu, nějakému raperovi, anebo přijde někdo na sešku a já prostě projíždím ten folder a pouštím mu ty beaty. Tohle bylo vlastně jiný v tom, že to vzniklo organicky od začátku, že Maniak mi seděl za zádama a já jsem ten beat dělal prostě od začátku před ním, od první hajtky po poslední basu, takže to bylo pro mě úplně nový. A vlastně jsem tak jako vystoupil z té mojí komfortní zóny, bylo to, kolikrát to bylo fakt třeba nepříjemný pro mě, protože jsem se úplně potil 2 hodiny a Maniak, ne. Ne, ale pozor, kámo, to je jako to jsem... ale vlastně ve finále to bylo super, víš, jako byla to nová taková zkušenost pro mě, vole, a právě jako ta chemie úplně fungovala, úplně dokonale, vole, že jako... Jo, jako... To byla pro mě nová zkušenost a úplně výjimečná, v tom je ta deska úplně výjimečná. Co já jsem chtěl jenom říct, že říkáš, že se spotil a tak, tak to je právě, že jsi nebyl zvyklý no, jasně, na tu organickou říkám, záležitost, že ono občas, když děláš přesně tracky, nám se povedle jeden den, 2 tracky, boom, najednou, 2 beaty, úplně bangry, a pak nějaký den úplně... Jako ne, pokaždý samozřejmě, někdy jsem fakt jako zapnul prostě bum, bum, bylo to hotový. Právě. Ale kolikrát jako... To bylo nepříjemný pro mě, no, nebo... Že to tam jako nepadalo vždycky, ale to je i součást jako... Jasně, někdy jsme se s tím trápili samozřejmě, ale... Což musí asi být jako... by tam všechno padalo jak noční typ, ty vole, kaviár, kámo, tak už máme 3 album asi, ty vole. No. No a podle čeho si vybíráš, s kým budeš spolupracovat? Třeba říkal, že u Jury to přišlo jako přirozeně úplně. Jasný, jasný. Nevím, to je přesně tak, jako to, to není to zase nějaký jako kalkul, to je prostě to tak prostě musí přijít, to musí vycítit nějak. Většinou to tak bylo vždycky. Jo. A máš ještě nějaký vlastně ty legenda české scény? Máš ještě nějaký cíl nebo ambice, nebo si ti přijde, že už jsi jako očkotl všechno, co potřebuješ, že ty už si jen tak hraješ? Chci dělat desky další ještě, jo. Mám rozdělat nějaký projekty, takže chtěl bych každý rok vydávat aspoň jednu desku, zatím mi to vychází, tak chtěl bych ještě vydat prostě nějakých, já nevím, 5-10 desek. Udělej to jak Tarantino teďka. Řekni, kolik vydáš desek a bude to finálně, a bude odpočet. To radši ne. Měl to nějaký třeba důvod, ta vaše pořadí těch tracků, jak vycházely ty singly a tak dále? Jo, hele, to ještě v rámci teda konceptu té desky, tak na to, aby jsi byl Černý kůň, tak nemůžeš tam vydat ty největší bangery z desky, aby si všichni začali říkat, ej, pičo, to bude top, ale trošku právě, zaprvé jsme chtěli si odpočinout od toho standardu s Máňou, že jo. Mm-hmm. Vydat prostě něco, co je pro nás nevšední, i klipově. Nepředvydatelný. No. To mluvíš o tom Tarantinu. Nečekaný. Tak, nečekaný, opět, jo. Že jsme tím klipem si chtěli trošku zabruslit, trošku jinde. Jo. Některý lidi to nepobrali, některý lidi to jako milujou, že mě na to chodili odstavcové reakce. I nenávistný, i nadšený. Wow. Takže první single, druhým singlem jsme tam jako klepli prostě bangrovka. Kde prostě nesklamal vzvole, ty na produkci zajebal se jako skvělý beat prostě. Já jsem dal bouncovku, punchlines, prostě hook za mě úplně chytlavej, příjemný, jo, prostě. Většinou to bývá u desek vlastně obráceně. Že všichni nasadí jako nějakou strašnou bombu, pak to jdou. A my vlastně jako jsme to chtěli naopak, máme jako naopak vlastně. A je to vlastně, je to model toho Černého koně, no, že tak, no. Outsider se stává favorit, zatím to tak jako vychází. No. Jako není, Černý kůň není úplně outsider, ale... Ne, jakoby, jo. Když to řeknu, ano, ale zjednodušeně. V podstatě, jo, víš, že takže Tarantino, Černý kůň a pak, vole, prostě Úžasná pouť internetem a... Let's get it, jo. Že aj podle mě mi přijde, že... spousta desek, když vydává, co se mi stalo u spousta rapperů, že vydali prostě track, že jsem se dosral a říkal jsem si wow, tak ta deska bude úplně, že pro mě úplně, že uši mě to prostřelí, jsem přilepí sluchátka, kuši, nevyndám. A prostě ta věc byla nejlepší z desky, ten první single a zdár. Ne, my jsme to chtěli obráceně. Postupně hrotit a ještě tam máme podle mě, kámo, jako bangery, co... Zásoby. No, že co vyzrajou. Ne, co už teďka jako... Zrajou, přesně. Ale jo. Takhle je jako koncept toho Černého koně releaseu singlu. To se mi hodně líbí vlastně, že vlastně jste dostali tomu albu, teda tomu jménu toho alba a zároveň mi to přijde vlastně jako lepší model, než jako vystřelit hned ty nejlepší karty na začátek. A... Já si taky myslím, já chci. Čul, nebo jak to je teďka? Já už budu taky nemocnej úplně z vás, jo. Jo no, úplně díky. Jo, já jsem chtěl fakt lidem dát, že si poslechnou album a budou potěšený a neříkám, že kdybychom vydali jiný single, tak by to měl být opak, ale přijde mi takhle příjemnější, jako emočně, ale pro lidi. Jasně. A i vypráví to prostě příběh toho Černého koně. Jo. A co jsem koukal na ty klipy, tak i to vypadá jako, že vy si to dost užíváte, to natáčení, že jste si to tak jako darovali i pro sebe trošku, nebo? Jako jo, něco jo, ale jako jako třeba ještě taky nutný říct, že... To nebylo úplně jako... No, jako hele, ono jasně, vypadá to tak, ale nebudem lhát, že jako příprava klipů, práce na nich jako není složitá, kámo, to zase... jasně, v těch záběrech si to možná užijeme, jízda... Ale kůň a internet byl skvělý, to byla sranda. Jízda v multiple, jako... to jsme si užili teda určitě, vole. Jasný. Takže jako... A myslím, že Mikýře taky, tam byla taky sranda, jako na s Mikýřem to bylo jako skvělý, jako... Spíš to dokončování, jako jasně, já třeba osobně jsem hodně u střihu a tak. Jasně. A už mi stoupají, že pára z hlavy, ježdění Brno, Praha, D1, jak... Ty jsi vystoupil z komfortní zóny v tom dělání jako s raperem ve studiu beatech, tak já jsem vystoupil z komfortní zóny, že jsem strávil ty vole tolik času na D1, že normálně teďka budu chodit za kamionákama na benzínce a říkat jim čau kolego. Kámo, jako, to už je úplně nazdar. Jako. Potřebuji platinu, abych si zaplatil vůbec benzín Brno Praha. A jo. Super. Shit, jako. Tam projezdil už tyhle barák, tyhle. Tady tohle. Auto jsem, vole, naboural, vole, benzín jsem projezdil, vole. Skvělý, mám tu desku, vole, užívali jsme si to. Ne, jako, hele, klipy jsou náročný, ale všechno v pohodě, plánujeme. Klipy jsou náročný a D1, to je. Nebo dělá ten rozhovor, se rád auta jede, vole, zase do Brna, vole. Přesně, no. Už ty tak se vrací na release, ty vole. Nechceš si přestěhovat už, ty vole. Ty vole. Ty tady pronajmu, ty vole, sneaker room, ty vole. No a kolik stojí tvůj beat? Kdybych si ho chtěl. Ale já právě neprodávám, jako, ne. to je docela známý o mě, že já fakt dělám jenom s kým chci a s tím, kým chci, tomu rád věnuju, protože vím, že zase já, když budu dělat třeba kompilační solovou desku, tak vím, že můžu zavolat a on zase mi dá zadarmo jako hostovačku, no, já to víc neprodávám. No jasně. Takže to vlastně takhle jako... Já to mám takhle jako vlastně hozený od začátku. Mm-hmm. Já vím, že dneska už je úplně jiná doba, beatmakers to mají vlastně úplně jinak, ale pro každého funguje něco jiného, víš. Někdo prostě prodává beatpacky, někdo prodává prostě beaty, někdo dělá tutoriály na YouTube, ale funguje mu to, víš, jako, že jsou mají YouTubeoví jako producers, ale já mám, tohle je můj model, který funguje pro mě už léta a takhle to mám hozený, jako, a nechci to měnit vlastně. A za 100K bys dal na nějakým šahajícím. No dlužíš mi prostě balíku, ne? Ale jako maximálně jako do nějaký reklamy třeba jako prodám beat, ale víš, chodí mi spousta samozřejmě jako poptávek, já nevím, od YouTuberů, vlastně od kluků. Jasně. Radši podpořím nějaký mladý talent a ten beat mu dám prostě, jako, než na tom mám peníze z jiných věcí, než bych musel prodávat beaty. Rozumím. To přemýšlím, že jako je, vole, celkově na té desce nutný vypíchnout, že podle mě zafungovalo skvěle spojení toho old schoolu a new schoolu jako přístupu, ne? Celkově. Jo, určitě. To je taky jako zajímavé. Jasně, ale ty jsi takový otevřený právě, jak jsi tak jako mezi, že ti není ani 15, ani 40, že jsi přesně v tom středu, tak máš, z obojího máš něco. Middle child, jak ty jsi vzal to dobrý, vole, z toho old schoolu i z toho new schoolu vlastně a jakože dokáže s tím pracovat, což je důležitý, vole. Jo. To mě taky možná jako baví na něm, vole, že... Já si taky myslím, že dělám nový sound, ale místa má jako s oldschoolovým přístupem. Jo. Má respekt jakoby, k tomu, k té staré škole. Vlastně to říkal, že jeho první koncert byl Indy a Viche, jako, že víš. Právně. A pak ještě musím, to taky tak jako pojí pěkně. Pak ještě musím najít tu fotku s tím mixtapem, jak jsem ti dal. Jsem vydával Achano mixtape 1. Aha. A tehdy mě kámoš dotáhl za ním do jednoho klubu. A já jsem mu to dal a máme fotku spolu, jak mu dávám jako svůj první mixtape, když mě ještě nikdo neznal. To musím, kámo, najít. Já jsem se tě právě chtěl zeptat, kdo je v tvých očích vlastně DJ Viche? Zkus mi to dát nějak třeba ve 2 větách bez přemýšlení. Kámo, GOAT, to můžu říct jako v jednom slovu. A to je věc, jako co bych chtěl zdůraznit, nechápu to, že v Česku není respekt od schoolerům, že jako new schooleři mají tendenci jako ukázat, já jsem ten novej chčil na to, co bylo předtím. Jo. Vole, to, co děláš teď, je díky tomu, co bylo předtím. Víš, vole, vykouřit Papa Oriho, vole, líbat mu ruku a pak něco říkej, jo? Nebo víš, jako, že to je vidět, že když se Proky má v nějakém klipu prostě mikinu Wu-Tang, jo? Všichni jako, tady si z nějakého důvodu Youngs nebo něco starší, není, kámo, to není právě, teď jsem řekl, až se Proky má Wu-Tang mikinu, vole. No ale když se už taky není úplně úzký, víš, a jiný, hele, 15letý prostě jako flouci mají na párku, ale vím, že když bylo 15, tak a máš i rodiče, víš, jako úplně jako na parku a máš je prostě za debily. Já si myslím, že fakt zaběhlí interpreti mají respekt, k těm stavím respekt, jakože. Mladý, jo. S těma nemusí dělat, ale mají k ním respekt. Jo. Jejich málo, no, určitě. Ve Francii totálka. Ve Francii tam úplně jako k NTM, AM, jako fakt zhlíže, jako jasně, že děláte jako jiný sound, že jste dělali jiný sound. Ale že prostě, no. Jasně, že Indy a Viche je, vole, jako prostě stará deska na dnešek, ale v té době to bylo fresh. Jasně. A lidi jako v new schoolu z nějakého důvodu mají strašně tendenci občas všechno plivat jako. Jo, že úplně jako já to nejsem. Ne, to ty seš jako, to právě je v ten vtip, to ty seš. Ty jsi z tohohle vzešel, já jsem z tohohle vzešel, všichni z toho. A mně přijde, že fakt v zahraničí si to lidi uvědomují mnohem víc, že dávají ten respekt, jako nemusí s nima dělat. A dávají ten respekt těm lidem, jako. Jo, velmi true, to je základ. Já myslím, že by lidi se měli taky víc posunout do Čechách a trošku více. Za každou cenu dělat, že prostě úplně, že brácho, fresh, víš, jak já mám fresh sound, ty sračky, co tady byly předtím, to mrdám do huby. Ty sračky, co tady byly předtím, díky tomu, tady všichni děláme to, co je teď, jako. To je základní věc, co si jako musí lidi uvědomit. Vyndat si ty kokos, vole, nevím, ty vole, všechny nevím, vole, kokot z huby, co vyndají, nevím prostě, jako, nevím, co říct prostě, je to... No a když jsme u toho... Respect the OGs, motherfuckers. Respect the goats. Real. Přesně tak, no a když jsme u tohohle, tak ty si vlastně za mě jeden z mála, co si umí v rapu ze sebe udělat prdel. Yes. Proč se česká scéna bere tak vážně? Hele, to bych zase nezobecňoval, ne, jako děkuju, ale podle mě spousta lidí si sami ze sebe umí udělat prdel. Třeba, jak jsi tady říkal, jak jsem ti říkal, že miluješ tupost a tak dále, tak přesně jako, že se pár úplně, že milujem tupý humor, milujem to úplně, jo. Že já jsem si nevypl zvuky, nebo co se tady děje. No, ale to je vlastně jako slovenská scéna. Ale na Česku máš jako jo, v tomhle teda... Máš dojem, že máš navíc, jakoby, no, že, tom, že máš taky větší nadhled než by, tak si myslím. Tak jako mě přijde, že nějaký lidi se sebe udělají prdela, že jich není jako moc. Není jich moc, no. Ne jo. Hmm. OK. Wow. Vlastně tím si tak jako, jo, ale ne, ale já strašně nechci dělat zase opět v rozhovoru takový to česká scéna. No jasně, rozumím. Jako jenom takhle s tím, k tomu respektu OGs, ano, to jo. Ale obecně... Jo, tak jako já mám nadhled, já si umím ze sebe udělat prdel, tak vole co, tak jsem vole 170 cm i půjdu dosák z Brna, vole, tak co mi zbývá? Understandable. Ne, věřím 173 vykundy, jo, tak dobrý, kdyby se někdo ptal. Jo, vole. A s tou kšiltovkou mám ještě vole, 3 navíc, vole, čísla. A když už jsme u toho cenění tebe, tak ty jsi takový, dejme tomu, i král disů, nebo ne král, ale hodně dobrý v nějakých disech, ale česká scéna už dlouho nějaký nezažila. Přijde ti, že teď jako je takový ticho před bouří, nebo proč se teď jako nikdo nějak do sebe nepouští? Opět ticho před bouří, já nepotřebuji vyvolávat jakoby s nějakým raperem. A nemyslím třeba jenom tebe, já myslím jako obecně. Scénu, ale jako já jsem třeba v Úžasný pouti řekl, co mě sere, a to bych nebral jako dis, to si spíš, to je, jste mi uprdele. To je takové jako nadlehčeno jako rejpavej shit, punchlineovej. A nevím, to se děje organicky, jak naše deska, to nemůžeš, hele v jeden rok ti tam můžou naskákat prostě 3 lidi, co jsou v zákopech a pak zas klid, jako je. Jo. Já tyhle věci se dějou organicky, na to vlastně nevím, co mám říct, jakože, nevím. Rozumím. No a jak pociťuješ ty... Ty vole, teď jsem si vypínal zvuky, kámo. To si asi zapotal. Kryptop mi píše Kolda. Díky, vole. Jak pociťuješ nějaký politický dusno mezi Ruskem a Českem? Projevilo se to i v reakcích fanoušků tvojich? To je téma, co jsme probírali s Máňou. Aha. To je jakoby trošku jako pro Máňu určitě nešťastný. Já jsem to bral víc s klidem a futberu, ale uvědomuji si, že lidi mají tendenci spojovat nějaký jako původ, nějaký jako kořeny, něco s politikou, že vlastně i ty lidi Ruska trpějí tím, co se děje. Jo. Víš jak, jako já tam mám jako rodinu, já jsem vlastně jako v kontaktu jsem v podstatě jenom s rodinou v Rusku a jako tam to prostě není dobrý, víš, jako, jako rodina trpí, jo, jako mají se blbě, jako občas chybí prachy a tak. A tady máš některé lidi, co si říkají, Rusáci jsou čuráci. Jo. Když ty lidi, co tam žijou, to jako nejvíc odstřírají, vole. Taky jsme, jo, ty lidi se tam procházejí v palácích normálně, ty, co to dělají, jako. Pijou vodku kaviár. A teď jsem, ne, to musíme vystřihnout, teď jsem si posral, kámo, vodka, to vystřihneme, kámo. Ne, vodka kaviár, teď budu říkat, no vidíš to, vodka kaviár, to je ruská propaganda. Ne, jakože to je obecně, jak v ostatních zemích, nebo když máš jakoby nějaký jiný kořeny, seš napůl něco, nějakou, nebo úplně a tak u jiných národností se to podle mě tolik neřeší. Jakože některý lidi zase cenějí, že gopník shit, rusák a tak dále. Já se to rusáctví vůbec nestydím, postavil jsem vlastně jako na tom odkazu první svoje album Husky, že jo. Ale taky jako nechci se tím bohánět pořád. Chaču, tak já budu říkat chaču, charašo, davaj. A je to trošku u některých lidí jako issue. Jasně. Podle mě. Jasně. Myslel jsem si, že tolik ne, ale teď asi jo. Takže to je fakt i vnímal jako přímo z reakcí jako fanoušků, nefanoušků a tak. Trošku, ale opět říkám, rapová scéna, lidi, co poslouchají rap, by vůbec jako neměli být omezený jako s tím. Někteří jsou. No, tak ona je tady cítit tak podvědomí taková ta jako ruská nenávist, víš, co v těch Češích. Některých lidí ano. Já to taky vnímám, i u mladých člověče, jako, setkal jsem se s tím i u rapových fanoušků přímo ze scény, že někdo říkal, ne, rusák, jako ne přímo na Juru, ale bylo to na jako jinýho, ze scény, když říkám, tyjo, jak to někdo může říct jako malý kluk, ty vole. Teď vlastně do toho byly ty Vrbětice, který taky jako trošku nešťastná událost a... Já jsem říkal Jurovi, že se toho trošku, jako nebojím, ale úplně nám taky, úplně to taky nenahrálo jako do karet, jasně, dá se říct, jo. Přitom prostě fakt jako, že nespojujte pro boha tohle s politikou. Jako, proč ty vole? Ale ještě další věc, jako co, ať si lidi, co poslouchají tenhle rozhovor, nechají vsáknout. Na Slovensku nemají mít lidi rádi český interprety kvůli tomu, že náš prezident je kokot. Jo? Jako, ať zamyslet se i nad tímhle, jakože, jo. Taky jo, pro srovnání, no. Jo, víš, že u toho Roska že to je takový prvoplánový jako hrozně prostě. Vyhráli jsme to zrovna, fakt jako, to je fakt jako jediná národnost, co tady podle mě lidi jako v rámci národnosti sere. Yes. Pak jsou tady jako rasisti, co řeší prostě barvu pleti a tak, že Aziati, černoši, to už je úplná kokotina, ale v rámci národnosti jsem to myslím jako vyhrál. Že si jako spousta lidí řekne, no jasně, no. Je to Rusák zasnej, úplně, ne, prcám ho, komu už jde do prdele, je to možné. Ale opět, fakt věřím, že zrovna na scéně a tak, jakože ty lidi mají mozek, umí si věci dát dohromady, když ne všichni. Ty. A je to třeba důvod, proč nemáš tolik ruských tracků, máš vůbec nějaký? Gelik, víš, máš? Gelik a budu teďka vydávat jeden, není to důvod, já se nenechám prostě jako, že když si řeknu, že tohle by lidi hejtovali, já na to seru, jako, že já nebudu prostě dělat jako něco, že si řeknu, lidi to budou hejtovat, vole, tak to nevydám. Jo. Že náš první klip Tarantino, jsme si volali s Máňou, vole, a říkám, kámo, co budou lidi hejtovat, vole, dokonce i v tomhle to já musím jako respekt Máňu, že on se na to vadem jako riskovat, což já jsem jako se taky naladil na tu vlnu. My jsme to věděli prostě jako, ale my jsme jako věděli, že jsme to fakt jako prostě dál. A Tarantina se sesypou, takže já jako nebudu vždycky dělat jenom, že budu předpokládat, že něco budou lidi hejtovat, tak bych to neměl dělat. Jako, že když já to chaču udělat, to ještě horší, kámo. Poslechy desky. To jsem se učil 2 roky v Levské, umím, ale. Chaču, davaj, no. Zdrastujte, rybáto, sadíte, vole. Jak ti vyjazebut? Vyjazebut, Míška, Dudyka. No vše. Vyjazebut tvoje sobáka. Tak může normálně vzniknout ten track. Kámo, to jsme měli dát zádes. Ty Rus, dáme ruský skit, to by bylo totálně dobrý. Kámo, tak to. Tě budu učit rusky. Tak to je pro mě. Ale abych to dořekl, jakože já nebudu dělat věci prostě způsobem, že si řeknu, tohle lidi budou hejtovat, nebo takhle, oni to není, že by to všichni hejtovali, jasně, to by znamenalo, že by to byla úplná sračka. Ale vím, že některé věci jsou trošku jako za rohem, nejsou jako prvoplánový, nebo jsou takový alternativnější, jo. Ono je rozdíl, když se to někomu nelíbí a někdo to hejtuje, já úplně zase opět chápu, že když já něco udělám, nějaký věci, že se to nebude líbit všem, to je úplně OK, ale prostě já nebudu takhle stavit jako svoje hudbu, svoje moves, to bych, já bych, ale podle mě byl po 2 letech jako vyhořelej, jako šlo by tam nějakýma kličkama se prokličkovat třeba jako k nějakému lepšímu číselnému, vole, výsledku. Ale prostě nebude to věc, co bude z tebe, bude to věc, co bude ovlivňovat tím, že... Bude to upřímný, vole. No jasně. Tak a podle mě jako proto, jako fans to ze mě cítí, že já víš, já mám jako hodně diehard fans, že si jedou ty Achano kerky a tak a vole, mě to někdo psal, že jako ty vole, ty jsi přesně ten rapper, co mě umí jako nasrat a vole potěšit zároveň, jako už se v tom jako umím najít a jako prostě fuck it. Let's go, vole, jako neomezovat se v hudbě. Tak ještě by mě zajímalo, abyste tady na konci pro diváky řekli, kdy bude křest, nějaký vzkazy, co si mají poslechnout, komentáře k desce a tak dále. Hele, přesně jak říkáš. Release alba, všechno si poslechnout. Release alba tenhle čtvrtek, ale to asi nevyjde, viď, to video do té doby. Takže release alba už proběh, bohužel. Ale pozor. Ten jste prošvihli. Pražský release OK, to už jste prošvihli, byl naprosto skvělý. Děkujeme všem za energii, urvali jsme se. Ale 31. v Brně máme Achano Open Air, velký koncert na Moraváku. A k tomu si uděláme speciální Fiat Multipla Lamborghini Doors, Lamborghini Suicide Doors edici. Takže budeme mít speciální multipla release desky, meet and greet, budeme si fotit naše jako roztomilý ksichty, bude tam prostě jako kolekce HDR, CDs. Máňa mi tam bude opravovat brněnštinu na Chcu v Brně, to chci vidět. Yes. To chci vidět, tenkej let v tom trošku. Takže 31.7. Brno, Moravské náměstí, Achano Open Air. A potom křty budou Brno, Praha určitě na podzim, to ještě upřesníme. To ještě oznámíme, takže jo, a takový ty věci, co ty jsi říkal, takový to poslouchání desky, komentování, sdílení, to je všechno jako super, to by bylo super, kdybyste dělali, udělá nám to radost, potěší mě, když mi dáte jako feedback na moji desku. Na Vičovým kanálu teda, ale na Facebooku pište hejty, na to jsem zvyklý, tam nechci žádný. Jako, tam no. Čekujte jinak Achano Channel, Golden Touch Channel, co ještě? Klipy budou nějaký teď samozřejmě. Všechno úplně jako, úplně normálně tím zaplavte internet, normálně nechte si to natetovat jako na čelo, že vyšel Černý kůň. Ne, by the way, shoutout všem, co si tetujou Achano, no takhle prostě jako, fakt budu rád, když si to dá každý, že od začátku do konce a bude se snažit tu desku poslouchat navíckrát, a to neříkám jenom kvůli tomu, abych honil streams, ale kvůli tomu, že tam mám jakoby textově tolik věcí, že to najdeš něco nového. Já tam objevuju vlastně furt něco nového. No právě, takže jako... A to jsem to slyšel fakt hodněkrát, vlastně, doporučuji poslechnout víckrát. Jo, takže jako sdílení, lajkování, komentáře, super, fakt jako oceňuju, ale pro mě je fakt důležitý, aby vy jste si dali tu desku, ty věci několikrát, abyste hlavně jako pochopili nějakou tu hloubku, co v tom je občas skrytá, jo. That's it. Bank, Černý kůň, baby, Maniak 47. Moc vám děkuju a poslouchejte desku Černý kůň.